Jestli jsem na to připravená, nevím, protože já nevím, co se na mě přesně Honza vymyslí, ale Honzu znám léta a těším se na něj. Na cokoliv. Honza se mě může zeptat fakt na cokoliv. Kolikrát je myslím nepředvídatelný. Já nevím, tím jak vlastně ho na té obrazovce vídám, tak mám pocit, že docela jako o něm vím věci a jeho nějaký soukromí bych tady zase probírat nechtěla, takže v podstatě ne. To vám neřeknu, co by se nejhoršího tady mohlo stát, že já to pak přivolám. A máte tu? Tak já se cítím fajn a těším se na to.